Ve čtvrtek 14. dubna byl za účasti hejtmana Královéhradeckého kraje a primátora města Hradec Králové slavnostně otevřen nový kongresový EA Kongres Hotel Aldis. Na místě původního schátralého objektu z roku 1986 nyní stojí nový moderní čtyřhvězdičkový hotel, nabízející ubytovací a kongresové služby na špičkové úrovni. Je to skutečně vzácná chvíle a výjimečná chvíle, kdy se Hradec právě chystá otevřít nový hotel, nové ubytovací kapacity, které opravdu velmi nutně, skoro bych řekl až zoufale, potřebuje. Víme, že se tady odehrává spousta akcí a hlavně by se jich tady mohlo odehrávat podstatně víc, kdyby účastníci měli kde slušným způsobem bydlet. Já jsem strašně rád, že tento hotel vznikl. Pro návštěvníky hotelu je k dispozici 101 pokojů, wellness se saunou a odpočinkovou zónou s výhledem na město. Kongresové prostory mají kapacitu až 200 osob, hotel nabízí dostatek parkovacích míst, dva kongresové sály, VIP salonky s terasou nebo stylovou restauraci. Interiér hotelu a designové prvky navazují na architekturu významných osobností stavitelství v Hradci Králové, Jana Kotěry a Josefa Gočára.